Jen málo kdo z nás je opravdovým ranním ptáčetem, které stává s rozbřeskem a je hned plné energie. Opravdu málo lidí si může dovolit vyspávat ve všední den tak dlouho, jak potřebují. A tak je většina z nás po ránu nepříjemná. Celkově vstávání nesnášíme a nejradši bychom rána zrušili. Ale ranní ptáčata toho stínou více a některé studie dokonce ukazují, že jsou více přátelští a svědomití. Brzké vstávání nám také může zlepšit naši produktivitu. Změna denního režimu z noční sovy na výkonné ranní ptáče není sice snadná, ale není nemožná. V tomto videu si ukážeme, jak tuto náročnou proměnu lépe zvládnout a jak začít naplno fungovat i hned po ránu. Podle brzkého vstávání a úrovně aktivity můžeme lidi rozdělit na dva typy. Jako ranní ptáč je označován člověk, který je aktivní hned po ránu, zatímco osoba, jejíž činnost a fungování vzrůstá odpoledne a večer, se nazývá noční sova. Otázka zní, proč bychom se ale měli chtít stát pravým ranním ptáčetem? Odpověď je prostá. Ranní ptáče je oproti noční sově více houževnaté a odolné proti únavě, frustracím a potížím. Často má menší úrovni úzkosti a nižší míry deprese. Celkově má vyšší životní spokojenost a je u něj menší pravděpodobnost podlehnutí k návykovým látkám. Naproti tomu noční sova je více extravagantní, temperamentní a impulzivní. Často trpí různými poruchami, jako je nespavost a ADHD. Životní styl noční sovy způsobuje duševní poruchy, návykové chování a antisociální tendence. Největším důvodem, proč se naučit stávat dřív, je tedy více volného času a určitý klid na duši. Proto si teď nasimulujeme situaci správného ranního rituálu. Začneme již jedním dnem předem, protože i ten má na nás zásadní vliv. Večer si sepište to nejdůležitější, co si přejete nebo potřebujete zítra udělat. Zároveň si můžete připravit oblečení, které si druhý den vezmete, anebo i snídani a svačinu. Tyto věci vám mohou velmi pomoci. Ráno budete mít více času a vyvarujete se stresu. Jakmile se u vás začne projevovat večerní únava, naberte přímý kurz směr postel. Nastavte si budík a umístěte ho co možná nejdál od vaší postele tak, abyste k jeho utišení museli vstát z postele. Kdybyste měli budík u postele, mohlo by vás jeho rychlé vypnutí vrátit zpět do spacího cyklu. Tento spací cyklus je zkrácený a rozvrátí vás dřív, než na potřetí nebo na popáté konečně vstanete. Vytváří adrenalin a stresový hormon kortizol. Ten spouští náhle návaly stresu, což způsobuje pocit bdělosti, který ale rychle klesá a zanechává po sobě naprosto vyčerpaný mozek. Někteří lidé doporučí si před spaním 5 minut zacvičit. Vaše svaly se poté více uvolní a bude jednodušší najít si pohodlnou pozici pro usnutí. Každý den se pokuste vstát přibližně ve stejnou dobu, i když je třeba víkend a vy nemusíte. Snažte se začít každý den stejně. Zapněte si rádio, hudba vás příjemně naladí na nový den. Ustelte si postel, protože pak bude pokušení vlézt zpátky do peřin podstatně menší. Hned po probuzení se odeberte do koupelny a zde si dejte ledovou sprchu nebo alespoň si opláchněte obličej studenou vodou. To vás nakopne a opravdu probudí. Vědci doporučují dělat po ránu před povinnostmi alespoň 15 minut nějakou aktivitu, která vám přináší potěšení. Někdo rád běhá, někdo kreslí, někdo hraje hry na počítači. Těchto 15 minut je pro vás velmi důležitých, protože váš den začne něčím, co vás opravdu baví a proto poté ve škole či práci budete mít lepší výsledky. Nikdy nezapomínejte na snídani. Ta je základem správného startu do celého dne. Pokud se cítíte odpoledne unaveni, není na škodu dát si odpoledního šlofíka. Musíte ale stát maximálně po 15 až 20 minutách, jinak má takovýto spánek úplně opačný efekt. Rada na závěr zní, občas se do sytosti prospěte, ale opravdu jen občas. Navzdory tomu, co jsem doteď říkal, je dobré si občas přispat. Není přeci nutné si život jenom plánovat a pořád postupovat podle příručky. Podstatné je však to, že hned druhé ráno bude jako ta všechna předchozí a vy zase vstanete jako obvykle a pustíte se do práce. Pokud jste si užili video a chtěli byste se seznámit s dalšími zajímavými tématy, tak nezapomínejte odebírat tento kanál. Zároveň mi můžete v komentářích zanechat zprávu, na jaké téma bych mohl zpracovat další video. Za každý like a sdílení budu velmi rád. Díky za pozornost.